Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud se bude kontent líbit, pošli tam sub výšek. Díky. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, u dalšího videa ze série Hashtag Shop. A dneska to bude trošku speciální, protože se nezaměříme čistě na položky v shopu, ale i na novej platičský event, který se nám tady po roce objevil. Jedná se o takový ten event, kde Loni šlo udělat to galaktický pozadí. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Pohodlně se usaďte, tady to vide, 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 videjko bude asi trošičku delší, protože v něm chci obsáhnout všechny, uh, všechny věci, které se tady objevily. Tak jo, jdeme na to. Jak už nás tady v garáži přivítal, máme tady novou uh, devítkou kolektorskou ruskou hevinu, která uh, se objevila v bednách. Můžete si tipnout, můžete si tipnout dolů do komentářů, kolik jsem těch beden potřeboval na tenhle ten stroj. Uh, jinak tohle je kontributorský účet, kde mám takřka neomezený, uh, kde mám takřka neomezený uh, budget všeho. Na svém hlavním účtu jsem koupil jeden set a Uh, jeden set s uh, 7 5 padlo mi úplný uh, govno. Na tomhleto účtě jsem potřeboval 6 těchto setů, aby mi ten tank padl z toho posledního setu. To znamená, 72 beden jsem potřeboval. 70, uh, nebo prostě 6x 6x uh, 16 tisíc je 60, uh, 100 tisíc. Potřeboval jsem na tomhleto, na kontributorském účtu jsem potřeboval 100 tisíc goldů. Bezmála, aby mi ten tank dropl. Uh, jde totiž o to, že tam nejsou takový ty certifikáty na garantovaný drop, jako tomu je u ostatních bedniček. Prostě VGčko, hej, já úplně z toho mám dost, to, z tohohle toho ne. Takže tady máme v shopu bedničky uh, s objektem, uh, na to se za chvilku podíváme, uh, řekneme si o něm něco. A taky tady máme úplně novej plačičský event, luxusní salónek. V tomhle luxusním salonku. Jediná náplň tady to eventu je, aby z vás VGčko vymilkovalo goldy, kredity, fríčka, boostry, jinými slovy všechno, co máte na účtě, abyste utratili za zdánlivě zajímavé věci, abyste pak potřebovali dokupovat a VGčko z toho stonklo zpátky. Jedná se o to, že vy můžete vlastně každou svoji měnu, ať už certifikáty na prémko, boostery, fríčka, kredity, a můžete vyměnit za diamanty. Diamanty potom měníte za itemy uh, v shopu. Máme tady Skeptra, což je v podstatě reskinutý osmičkový Joch, ale má. Uh, já nevím, jestli to tady bude. Jo, jo, jo tady, ne. Uh, prostě ta, tahle osmička má tu Johovskou mechaniku pásů. Techtrí uh, Johové mají tu mechaniku, že při rozbitých pásech můžete couvat až od devítky. Ten Skeptar to má taky. Jinak to je v podstatě jedna ku uh, jedné osmičkový 3 Joch. Dva, dva, desetinásobky se tu dají claimnout za docela rozumný množství uh, diamantíků. O desetinásobcích jsme se bavili už loni, já si myslím, že to je totální rakovina pro tu hru, protože novej hráč prostě sedne k tomu a udělá za dva pětinásobky 50 tisíc expů. Takhle to prostě nemá fungovat, myslete si o tom, co chcete, ale tenhle ten ultra fast progress té hře dělá uh, jako neskutečně zle. Potom tady jsou bedničky, z těch bedniček můžete dropnout taky skeptra, certifikáty na nějaký low -tíry. Já jsem těchto těch bedniček otevřel třeba 50, nepadlo mi nic jiného než, než tady ty části na ty, na ty low kolektory. Je taky moc super, tady je dokonce nějaký hezký avatar, ale ty, ty procentuální <laughs> dropčenci jsou takový výsměch, jo, že prostě... Já vám asi regulárně doporučuju, já vám regulárně doporučuju, pokud prostě nemáte 400 tisíc kreditů, několik milionů fríček, normálně serte na to, udělejte si ty desetinásobky, udělejte si možná tady ty boostery, protože ty boostery vám, tady ty nový boostery vám dávají kredity, dávají vám goldy, je to taková jako ta cool věc, jak si trošičku přivydělat, jinak tady ty ostatní věci jsou prostě waste, totální. Tohle je to uh, galaktický bohatství, o kterém jsem mluvil v intru, takhle vypadá to pozadí. A ještě jsem tady zapomněl, uh, můžete si klepnout za 10 tisíc uh, legendárků na klasického Techtrioha. Takže můžete mít modrýho Techtrioha s rozbitnýma pásama a Skeptra červenýho Joha s nerozbitnýma pásama. Uh, ten Skeptr, jak jsem říkal, je to v podstatě jedna ku jedný... Uh, klasickému těch Triohovi. Já myslím, že těch nemám na tomhle tom účtě. Nemám ho na tomhle tom účtě. Nevadí, anlaky. Uh, si podíváme na ty staty. To dělo uh, vypadá fakt úplně stejně. Podobný reloady. Uh, interclip taky, taky stejnej. Akorát prostě máte ty nerozbitní pásy, jak tady ta ikonka naznačuje. Uh, objekt 752. Uh, jak jsem říkal, Vídková a ruská hevina. Z těch bedniček vám může padnout i kamo, který vypadá zajímavě a koukám, že jsou tady buglí, že tady je stín animovaných planetek, který nad tím tankem mají lítat, z nějakého důvodu nelítají. Je to, že ne? Možná přemýšlím, jestli to nebude tím, že... Ne, mám grafiku úplně na max. No, prostě na iPadu, na iPadu, tak jsem měl, že nad tím tankem, jak tady ty stíny napovídají, tak lítají, lítají prostě planetky, je, to, je prostě nad tím tankem je doslova oběžná dráha, nevím proč to mám zabugovan. Každopádně jedná se o velmi zajímavý devítkový stroj, který se chlubí dvouraným zásobníkem. Ten stroj dostal oproti testu hodně velký nerfy. Aktuálně má 4 sekundy interklip, nějakých 18 sekund reload. Pravděpodobně ho teda jako budeme hrát s kalibrovkama, protože máte nádhernou pene, máte pene je jako K9 jednička, to znamená z přes 370 na hýtech. a Žádná desítka vám potom nebude dělat problém. Uh, pardon, špatný klik tady. Uh, k tomu dělu přesnost nic moc. Uh, to dělo, Ty čísla toho děla napovídají tomu, že ten stroj bude muset hrát na close. Uh, taky tomu napomáhá rozhodně ten armor, který je rozhodně hodně zajímavý. Uh, já si tady můžu v rychlosti otevřít blitz uh, Blitzhangar. A podíváme se na... Armor pro filty devítky, protože to je. to, Tady je velmi, velmi zajímavý. Dáme si tady filtry. Objekt a. koukneme na ten Armor tady dole. Jo, a jak už ty barvičky jako, uh, naznačujou, tak ten tank jako má Armor. Uh, máte velmi silnou věž, máte 290 tady na věži, kolem dělá. Máte oscilační věž, což je nutno podotknout, to znamená, tady ty weak spoty, ty kopulky se vám hýbou. Uh, v souladu s tím, jak hejbete dělem, uh, to znamená, ačkoliv máte dvě kopulky, které jsou v celku bez problémů probitelné, tak stačí, podobně jako třeba u Johů, zvednout dělo a kopulky najednou nejsou. Takže uh, pokud tenhle zestroj uklidíte do kvalitního haldownu. tak uh, když zvednete dělo, jste neprobitelný, když potřebujete vytřelit, skopíte dělo, dáte ránu. Zvednete, a jelikož máte 4 sekundy interklip, tak si můžete v pohodě zvednout dělo, poviglovat, dobít tu druhou ránu, dát zas další ránu, zajet. Uh, armor upper plate je v podstatě takřka neprobitelný, tady na těch vrchních částech, to je autobounce. Do těchto míst to samozřejmě jde probíjet uh, vana. Vypadá jako docela weak spot, ale má y-shape, to znamená, že tady budou taky určitě nějaký úhly, kde to bude random mountovat. Uh, a ty boky toho tanku jsou uh, docela srandovní. Vidíte, že ten Y-shape je prostě po celém tanku, to znamená, že size skripování s tím letím vehiklem by neměl být absolutně žádný problém, ale absolutně, protože vy tady nemáte žádný, žádný jako weak spot, žádnou štiku, kterou byste negovali tím, když uhlujete a vy fakt, když se postavíte do hulldownu, tak se schopno obouncovat, já si myslím, že skoro úplně všechno a ten tank uh, je naprosto správně, že dostal ty nerfy op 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 oproti testu, protože na testu byl strašně broken, lidi s ním měli prostě 4000 average, že na devítku šíleně moc. A je to zajímavý tank. Bohužel, uh, bohužel mi teda nepadl uh, na uh, můj účet. Unlucky, zrovna tohle to byla devítka, kterou jsem opravdu jako chtěl po dlouhý době. Po dlouhý době to byl fakt tank, který jsem chtěl k sobě naučit. Ať uh, se nemusím furt přelogovávat tady na novinářské, kde je tak nějak všechno. Ale uh, a už tady máme tu animaci. Výborně. Tak to bylo jenom zabukovan. Vypadá to pěkně. Vypadá to pěkně. Vypadá to cool. Uh, takže to by byly teda asi dvě hlavní chlouby. Tady toho týdne, který se dají koupit. Takže proto to spadá do uh, rubriky hashtag shop. A teďka si projedeme klasicky itemy v shopu. Um, máme tady ty bedny. To je asi čistě fakt jenom na vás. Uh, máme tady klíče k bedně na 907 zase, jsou to prostě bedny já už jsem unavený o těch bednách furt mluvit v každém videu já bych možná udělal to, že o bednách nebudu prostě v hashtag shop mluvit prostě, protože to je hrozně subjektivní někomu, někomu padne tank z první pak píšu jak faro, to se vyplatí vypadl tank v první a nebo pak já jsem koupil uh, tady ty bedny za 100 000 goldů a až uh, z toho posledního se tu mi padl tank, takže Cokoliv bednového se dle mého nevyplatí, ale je to samozřejmě na vás. Badger, Medenka, to jsme měli minulý týden. 95E2. 95 e to nějak přepnout? Yes. Tohle to. Myslím si, že se ten stroj úplně nevyplatí, není na něm nic zajímavého, nemáte moc dobrý armor, protože máte tu kopuly, máte slabou pohyblivost. Tenhle stroj je jako těžce nemastnej neslaný a pokud prostě máte nějaký goldy, tak doporučuji prostě si připlatit o něco málo víc a šopnout tam, že už tady není samostatně pro je to se škodovkou, měli jste koupit prostě pro je to se škodovkou, uh, takhle to nějak řeknu. VKčko a Lidl Mission, opět tanky, které prostě jsou, nejsou v ničem nějak moc zajímavý, Lidl Mission, Jo, to je dobře, možná uh, docela zajímavý mini tank, uh, je to v podstatě mission, na osmičce, ale rozhodně nic pro mě, minimálně rozhodně nic pro mě, pokud jste nějaký kolektor nebo enjoyer, německý heaven, zase vlastně asi proč v zásadě ne. Mega kontejnery, mega -containery v těch jsou, to jsou v podstatě seberte všechny bedny, akorát jsou doplněn o to nový KPF, na který už byl content, takže k tomu se nebudu vracet. A uh, máme tady attachment, co je v krabičce, což je takový boxík. Uh, myslím si, že si to můžeme ukázat na něčem, že to někde mám. A nebo ne? Asi ne. Je to taková krabička, takový attachment, z který vám prostě vyskakujou uh, různý itemy a uh, na základě toho, co v té bitvě uděláte. Jestli dáte damage, dostanete damage, dáte kill, vyhráte bitvu a teda. teda. A uh, zase jenom jako věc pro fine -šmekery. asi, asi. Jako je to, je to drála sranda pro fine takže asi. Zase je to, je to těžce, těžce subjektivní. Uh, potom tady, to už jsou tanky, který jsme, který jsme si minulej týden. Uh, zdroje, máme tady opět nějaký, nějaký zajímavý bundly. Zdroje má uh, goldy, pětinásobky, kredity, boostery, uh, za velký nebo malý peníze, to opět záleží na vás, uh, jak moc fundů potřebujete. A uh, pak jsou tady ještě nějaký další balíčky kreditama, boostrama za goldy, to zase myslím, že se absolutně nevyplatí, že kredity se dají tak snadno vydělat v dnešní době, že tohle by byl vysloveně gold waste. Tady, když to projedu, tak myslím si, že tady je novinka jenom Sentinel, což je čtyřka, reálně se vyplatí to koupit možná a prodat, záleží, je to asi opět jako subjektivní, prodat, protože to je kolektor, takže z něj dostanete nějakých 14 goldů plus minus. A tak, Goldy, potom klasicky bedničky, opět otevřeme bedničky. Každý týden v této sérii otevíráme týdenní bedničky, takže to bychom měli. Tady opět bedničky na toho objekta za goldy, za peníze, it's up to you. No a to je v podstatě asi tak nějak všechno. Takže tenhle ten týden máme tady spoustu jako záležitostí, za který můžete utratit své těžce vydělané i role peníze, buď to Skeptr, což je prostě docela vtípeček. Jako 30 tisíc, 30 tisíc uh, těch diamantů. Kdybych to měl přepočítat třeba na kredity, kdybych to měl přepočítat třeba na kredity, tak za 27 milionů, mám 3 tisíce těle těch strán, takže potřebujete cca 270 milionů kreditů, abyste se dostali na Skeptra, případně neskutečné množství dalších tady těch záležitostí asi si na to udělejte obrázek sami a mně se tady to upřímně jako opravdu moc nelíbí. A tank vizuálně zajímavý, ale šíleně drahý. Tenhle ten tank hodně zajímavý, ale prostě je to RNG based, může vám padnout z první, nemusí vám padnout za 100, za 100 000 gold, takže prostě... Takže prostě tak. Každopádně s tímhletím objektem můžete v dohlední době čekat nějaký streamec, pravděpodobně i s tím skeptrem, Uh, zahrajeme si na streamu, pravděpodobně oba na jednom streamu a ti nededikuju. Asi se mi nechte dedikovat celý stream tomuhle tomu Skeptrovi jako samotnému, uh, proto uděláme stream, kde zahrajeme třeba 10 bitev s jedním, 10 s druhým. A uh, pak bude veřejný na YouTube, ať si můžete udělat nějaký obrázek o gameplay těch strojů. Uh, protože protože to jako takový už, uh, jak víte, netočím, není to formát, který mě baví už, není to po, po, prostě nebyl to dlouhodobě udržitelný formát. Uh, to radši prostě udělám ten dvouhodinový stream, kde, kde můžete přijít, můžete se mě zeptat na cokoliv o těch tancích. Vidíte tam prostě uh, pořádný gameplay, a uh, bude to samozřejmě na záznamu. Takže tak. Takže tohle to by byl teda, neplatil se 14. týden uh, shopu v tankách. Můžete mi napsat do komentářů, co si o to myslíte, co si myslíte o itemech v shopu, jestli vám něco napadalo, uh, případně třeba kolik jste utratili tady v luxusním salonku. Napište mi to určitě do komentářů. Doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, budu moc rád za palec nahoru, pokud ještě neodebíráte, tak určitě napravte se zvonečkem, ať vám neutknou další videa a streamy z mého kanálu a my se vidíme teda u nějakého dalšího kontentu, videa, streamu nebo čehokoliv jiného. Díky moc, mějte se zatím moc pěkně a ahoj.